z u dalšího videa. Dneska si zahájeme takový, jak to říci, máte videa o ta, kdy Porsche, kdy Aston Martin, co tady jsou tyto dvě auta, jenom, že si zahájím Porsche a měl by to šel fungovat. A já jsem se všichni zóna otáčka. Ano, a ta grafika říká se. Jdu už za zvíčení se, kdy svůj materiál. Thank you.
Tedy už jo. Už jsi se mnou vyděl? Víš, jak mám zpět? Tedy. Takže ty můžeš bát takového TPNG. Vyklad ani dva tam dva. No já jsem říkám a co? Prostě můžu ničím prostě. Zkouším všichni teď. Enter! Yes! Finish! Enter! Čítaj, co jsem si. Že jak je? Píšky! Thank you.
jo, jednou, jo.